Čau Uči, tohle video je pro vás. Byl jsem požádaný, abych natočil nějaký pohybový video, co máte dělat. My jsme teďka v přírodě, je tady krásně, to je asi nejlíp strávený čas, jak můžete. Snažíme se být v lese každý den. Daří se nám to, vybral jsem pro vás sérii cvičení, který se nazývá 5 Tibeťanů. Doporučuje se cvičit každý den, já když ho cvičím, tak mám hned lepší den. Snažím se to dělat po ránu, před snídaní, ale vy máte čas, můžete to dělat kdykoliv během dne. A jestli vás má namotivovat mý pohybový video, tak prosím, neváhejte se dát do práce, nemusíte se na to ani převlíkat, prostě odcvičíte si to pro radost tak, jak máte, správně u toho dýcháte. Ty cviky se dělají na maximální počet 21, ale můžete si dát samozřejmě mít. Pusme se do toho, ty Beťan 1, srovnáš se, dlaně směřují dolů, točí se doprava. Nadechneš se, vydechneš, ty Beťan 2, z lehu na zádech, s nádechem. Jednodušší varianta. Srovnáš se, nádech, výdech. Třetí Tibeťan. Kolena jsou na šířku pánve. Výdech. Tibeťan čtvrtý. Desedu. Nádech. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Pátý Tibeťan. Pevní všechny svaly. Pevní všechny svaly. To je krásný cvičit tady v přírodě. Myslím na vás, těším se na brzkou shledanou. Neváhejte se obrátit a říct si o další pohyb. Čau.